Víš to, dneska si zahrajeme takovou challenge v reloadech. Chapter 5 zbraně, no. Only chapter 5 zbraně. Tak vám to nebudu natáčet 2 hodiny. Jdeme na to. Paneme si sem. Kámo, to fakt doporučuji, tato lokace lepší pro sola a dua. Ale já tam asi padat nemůžu, já právě sem. Protože já když tam z jedné truhy mi padne blbá zbraň, tak jsem dead. No, další kámo. Chapter 5 zbraň. Jsou tady 3 chapter 5 zbraně. Jenom 3 typem, to je docela hard. A já věřím, že to dneska dám a vyhrám. No všech. No prostě když chceš dát Unreal. Ale moc ne. Teda, ale na tuto challenge moc dobrá není teda. Dead. Ale já doufám, že bude dávat velký damage ta brkonce, protože někdy mi fakt dá jenom za 40. A to je fakt prostě úplně na hovno. Prostě. A já doufám, že to vyhrajeme do takých pár her. 3, 2 hry. Au! Co to je? Mám jedno prostě. Je teď tapek, který má nejlepší aimovat, co jsem to stásl. To jsem to neviděli. To bylo hrozné aim. Tam bylo první. To dává damage. Crack. Ty voka, já přijdu zrovna. Ten fall damage jste neviděli, mal jsem chci na fall damage, protože se mi nedal grappler. Moje bylo špatný, ale že neviděl, co udělá, když se mu dostanu do boku, že jo. Jasný! Co to je? Mi to prosím dá na ten edit. Co? On už tady je! On už tady zapek je prostě! Dáme na to 2 pokusy, se dáme ven.
prostě. Určitě bude to bez vin. Ale pokud je teda top 2. Ale teď můžu se nabrat chapter 5 zbraně. Kámo, to je hrozná challenge. To je hrozná challenge, ty vole. Bro má jedno! On mi dal hit? Dostal jsem hit, ale dokonce já to! Pak poslední. Kámo, jako mi to ne... Mně to jako nevadí, to nebude jako win. Ale fakt top 5. Jsme na top 5. Ale pro kempy hlavně. Chapter 5 zbraně! Fakt nevím. Nice, hrajeme druhou hru. Zase se nám změnila prostě mapa, prostě co to je? No. Já se vždycky bojím, když střílím augem, takže ho sáhnu záda. Protože ten aug, to je hrozné. Ale kámo, inčí zbraní se mi to nestává prostě. Halo, já jsem hojtoval tamto. Doprčit. Tak to je poslední, tak jsem tam na to nepovedl, tak jsme na top 10 nebo top 12, maximálně top 12, poslední, protože to je fakt jako těžká challenge. Top 12, poslední. Chapter 5 zbraň, potřebuji jenom chapter 5. Brokovníci. Už vyhodí se. Kdy to bude mít velký zhlédnutí, nebo to nějak, tak to prostě udělám, dokud nedám win.
Ale bude to trápeníčko pro mě. Kdyby mě chcete trápit, tak napište. Tak, tato challenge. Nebo když tak napište jakou challenge. Nebo ne, 30. 30, aby to bylo také i pro mě, i pro vás. 30 lajků. 30 lajků a bude taková challenge s výhrou. Třeba to i teďka to vyhrajeme, ale pochybuju. Tu zbraň potřebuji, prostě tu zbraň. Potřebuji tu zbraň. Jenom tu zbraň mi dej. Prosím. Co teď jako mám dělat? Nemám nic. Můžu. Ten by mě zachránil. Kámo, já to miluju. Kámo, mi to sekne, ale nevadí. Já budu rád, ale těch 30 lajků a bude trápeníčko, až to vyhraju. Tak zase u dalšího videa. Čau.